Ahoj děti, na straně nadepsané osln, plný kruh, pokračujeme druhým cvičením a vy si přečtete zadání. Takže jste přečetli. Prohlížej první cvičení a napiš. Tak podobné cvičení už jsme dělali, tak si uděláme jenom jednu větu a potom půjdete na to samostatně. Srnka Ují, Jule, nevím kolik kaštanů. Tak jdu zpátky do cvičení. Tady mám napsáno Jule, takže koho budu hledat? Jule, ne, budu hledat Julu. Takže kde je napsáno holčička Jula? A hnedka tady na začátku. A hledám kolik kaštanů srnka Ují to mám tady tu informaci a zjistím, že tahle ta srnka hlad neměla. Takže srnka ují ule, nula kaštanu, žádný kaštan. Rozumíte tomu? Já si myslím, že ano. Tak prosím, pokračujte v tom cvičení, přerušte video, no a potom si porovnáme řešení. jednoduché, tak pokračujeme ve sloupečku dál. Srnka ují míle a nevíme kolik kaštanů, takže se vrátíme. Tady si změníme barvu, hledáme míle. No, koho hledáme? Mílu a bude tam napsáno míla. Tak, Jula, Emma, míla a hledáme kolik ují ta srnka. A srnka ují dva kaštany, takže tady je dvojka. A jedeme dál. Srnka ují ole, nevíme kolik. Takže koho hledáme? Olu, ano, tak jedeme, tady nebyla. A hledáme olu, takže je tady napsáno Ola. A srnka jí ují šest kaštanů. Tak, ještě si musím zapnout tušku. Tak, no a poslední. Srnka ují Janovi. Tak, hledáme koho. Když tady Janovi. Jana, takže tady bude napsáno. Jan. To máme tady. Má 8 a tady ují 5 kaštanů. Takže tady dopíšeme 5 kaštanů. Kontrola. 0, 2 a tady 6, 5. Výborně. A já se tady ještě vrátím. Takže vy si můžete i Takhle se spolužákem nebo s rodiči dávat takovéhle otázky, ale můžete si dát ještě jiné otázky, jako třeba: Kolik kaštanů zůstalo Pepovi u krmelce po odchodu srnky? Schválně, jestli to zjistíte.